Jak se správně víno degustuje? Já bych začal tím, že každá degustace, pokud chceme to víno skutečně dobře pochopit, by měla mít 4 základní kroky. Tím prvním krokem bude, že správné uchopení sklenky bude vždycky v té spodní části, to znamená buď to ta nožka, stopka nebo dýnko, nikdy bychom neměli sahat na ten kalich. Podíváme se proti světlu, to je ideální, že vidíme, že víno je čiré, průzračné, lesklé, můžeme trošku zatočit. Všimněte si, jak vám krásně bude stékat a tvořit takové slzy, které vlastně vyznačují se tím, se vyznačuje viskozita. No a pak se můžete třeba i podívat proti nějakému bílému nebo světlému podkladu, že uvidíte, že to víno je skutečně krásně čisté, průzračné, což je první věc, která je docela důležitá. Barva, ta je trošičku tmavší, ale protože se jedná o odrůdu Gewürztraminer neboli tramín červený, tak tam ta barva je naprosto adekvátní, bude vždycky trošičku tmavší, protože ta slupka té bobule je tmavší. Když zatočíme, tak se nám uvolní krásně aroma a z té sklenky ho můžeme nasát nosem. To znamená, zhruba asi v 45 stupních přiložíme sklenku k našim nosním dírkám a zhluboka, ale pomalu se nadechneme. Ta vůně by měla být vždy čistá, měla by mít ovocné tóny, kořenité tóny, možná nějaké dřevo, ale neměla by tam být nikde žádná taková nějaká plíseň nebo něco takového. To už by byla asi vada vína. Tady u toho vína je ta vůně krásně čistá, je poměrně intenzivní, je tam cítit docela příjemně sušené ovoce, taková jakoby nasládlá vůně, trošku koření, což odpovídá tomu tramínu. Je tam možná cítit i liči a nebo květ růže. Ta vůně každopádně prozrazuje i to, jestli to víno mladší nebo starší, protože starší vína budou vonět přece jenom trošku jinak než mladá, expresivní a bohatá na vůni. Každopádně toto víno, jak voní, tak mě láká se napít. Takže první krok bylo podívání se, druhý krok bylo přivonění, třetí krok je ochutnání. Když budeme ochutnávat ta vína, tak je tam třeba, aby skutečně celý jazyk přišel do styku s tím vínem. Čili malinko poválíme to víno na jazyku a i trošku prozdušníme. Jakmile cítíte na tom víno na tom jazyku, cítíte jeho tělo, cítíte, jestli je plnější nebo spíš štíhlejší, jaká chuť toho vína je, zda je to víno chladné nebo teplé, zda je šumivé nebo tiché, také cítíte, jak dlouho vám zůstává na patře popolknutí. A tam je krásně vidět, že toto víno je trošku plnější v těle, má tu strukturu toho sušeného ovoce, koření, sladkého koření. Je tam příjemná kyselina, která dělá atraktivitu tomu vínu a dlouho zůstává na patře. Což je samozřejmě znak poměrně kvalitního vína a už teď můžeme přemýšlet, protože to byl třetí krok, tak o tom čtvrtém, takže v tom čtvrtém kroku si vlastně všechno zhodnotíme. Jak to víno použijeme, při jakých teplotách ho budeme podávat, z jakých skleníček, k jakým pokrmům. Ale zároveň si můžeme zodpovědět, jestli to víno je teď k pití, nebo jestli potřebuje čas, nebo jestli už je třeba i za zenitem. A jak dlouho nám ještě může vydržet. Takže pokud bych měl kompletně zhodnotit to víno, tak je čisté, průzračné, lesklé, sytě žluté barvy s nádhernou viskozitou, příjemné vůně, která je ovocná, květová, docela až takové medové tóny nebo kořenité tóny, chuť je plnější, šťavnatá, dlouhá a s dlouhou dochutí. A proto se mi to víno velmi dobře hodí k pokrmům, které budou třeba na bázi nějakého zrajícího sýra, protože ta plnost to doplní. Můžu si dát nějakým exotickým pokrmům, kde bude třeba curry, nebo tam bude třeba nějaké ovoce. Ale i to víno mi dělá dost samotné, protože je příjemně pitelné, osvěží a je šťavnaté. Rozhodně pít teď, potenciál zrání rok až dva, a je to víno, které budu podávat při teplotě 9 až 11 stupňů Celsia.